Téměř 12 milionů korun, tedy o něco více než v minulých letech, jde letos z městského rozpočtu na opravy sokolovských základních a mateřských škol. Zatímco v minulosti se téměř všechny rekonstrukce prováděly v průběhu letních prázdnin, letos je již většina hotova. Kvůli květnovému přeřazení stavebních prací ze snížené do základní sazby daně z přidané hodnoty a z toho plynoucího 14% zdražení se totiž na většině škol pracovalo již počátkem jara. Mezi letošní největší investice patří například oprava sociálních zařízení a elektroinstalace na 8. základní škole za 2,5 milionu korun nebo výměna oken na dvojce za zhruba milion.